Dobrý den, jmenuji se Vladimír Fiala a na Akademii řemesel Praha učím odborné předměty převážně stavebního směru. V odpoledních hodinách se věnuji polytechnickým hnízdům z žáky základních škol, ta jsou zaměřena na robotiku, případně 3D tisk. V mém volném čase mě nejčastěji najdete na polabské stezce, na malých kolečkách mých inline bruslí a v poslední době též na kolech větších mého nového bajku.